Zas po roce, vytržen z běžného života, budeme putovat od svaté Ludmily ze Suchej Lóze ke svaté Ludmile do Tetína. Raz, dva, tři, čtyři. Klášter s bazilikou na nebevzetí Panny Marie svatého Cyrila a Metoděje na Velehradě. Slova svatého Evangelia podle Matouše. Kruháč před loveckým zámkem Židlochovice. Splašili se mu koně a zastavili se až na okraji srázu. Kníže Antonín Florián z Lichtenštejna zde nechal z vděčnosti postavit kapli svatého Floriána. Velký Petře, rodina tě volá. Alfons Mucha a jeho slovanská epopej. 20 obrazů maloval 18 let. Tam zelený, zelený hál.
cibernítka mývá. Jděte ve jménu Pánu. Ty, já se před tou televizi se mi třepou v ruce, kurny. Toho, kdo to je? Kdo to je? Mluv, hlas jméno. Poutní kostel nejsvětější trojice na Křemešníku. Na letošní cyklopouti již výš šlapat nebudeme. Věřím, že mají pěkné náměstí. V Želivském klášteře je originál Santini. A kam to chcete, Sternberg? Do Sternbergu. A potřebujete soudružku Hraběnku. Yeah.
ostatky svatého Prokopa v kryptě v sázavském klášteře. Jdeme do Dobříše, a to bude mít 82 kilometrů. Na snídaní teď budete mít hánočku a večeři jsou plněné, oblíbené páteční jedno knedlíky. Josem, Mikeš, Ševčuk z Hrušic. Rokokový zámek Dobříš. Na mimo trasu, jo? Už skoro ne. Tady cesta na Tetín. Na Tetín. To je tudy. Tudy, děkujeme. Tohle ale není Tetín. To je Amerika. Svatý Jan Podskalu. A zatím křovím nás vítá tabule Tetín. Martino, byli fantastičtí, bez nich by to nešlo. Tak si pojďte pro někoho, prosím.